buenos días. Muchas gracias por vuestra invitación. Es una oportunidad que tengo de estar aquí en República Checa. Je to pro mě velká příležitost, že mohu být tady v České republice. Y espero poder compartir con vosotros y vosotras estos dos días, hoy y mañana. A jsem rád, že mohu tady strávit s vámi dva dny, dnes a zítra. Tenemos una horita, pero bien vale la pena saber quiénes sois y también a qué os dedicáis. Máme už sice jenom jednu hodinu, ale myslím, že to rozhodně stalo za to představit se, abychom věděli, s kým tady jsme. Como suelo hablar mucho y muy rápido, intentaré ir despacio. I když jsem zvyklý mluvit hodně rychle, tak se budu snažit mluvit trošku pomaleji. Vamos a empezar por una pregunta que hacían antes. Vlastně začnu tím, že zodpovím na otázku, co jste se předtím ptali. El presupuesto participativo solo se puede dar en países pobres? Je možné, že vlastně participativní rozpočet může být jen v nějakých chudých zemích? O es cosa de América Latina? Nebo je to záležitost Latinské Ameriky? No. Ne. Por ejemplo? Například? Actualmente en Nueva York, Estados Unidos? Například v New Yorku, v Spojených státech amerických. Como podéis ver en esta página web. Jak můžete vidět tady na projektoru. Desde septiembre de ahora hasta abril 2014. Od září roku 2013 až do... dubna 2014. Los neoyorquinos podrán decidir en qué gastar 15 millones de euros. Dólares. Můžou vlastně rozhodnout o tom, jak utratit 15 milionů dolarů. El video solo dura un minuto, pero es interesante. Vamos a verlo. Trvá to jen jednu minutu, ale je to velmi zajímavé. Come out and decide how your tax dollars get spent. Oh, this is different. Because you're actually voting for where the money is going to be spent instead of allowing them to decide where to spend the money. Any member of our community has the right to be part of this process. It's a way of validating every voice in our community. La experiencia de presupuestos participativos en España. Tak co to jsou vlastně ty participativní rozpočty nebo jak to funguje ve Španělsku? Empieza aproximadamente hace 10 años. Vlastně začalo to před 10 lety. Como comentaba Tomás. Jak už tady řekl pan Tomáš. Jde improvisando. Teďka budu improvizovat. tenéis la presentación en las... Máte tu prezentaci vlastně tady vytištěnou na papíru v těch svých složkách. Básicamente diré eso y unas cositas más para ampliar. Vlastně víceméně budu mluvit o té prezentaci, ale něco tomu budu dodávat. Aunque Tomás lo ha comentado antes. I když to už vlastně Tomáš předtím řekl. Los presupuestos participativos son una herramienta de participación. Participativní rozpočty jsou vlastně prostředky ke spoluúčasti y gestión de la ciudad. A řízení města. Mediante la cual díky kterým la ciudadanía puede proponer y decidir, es importante decidir. Díky kterým obyvatelé mohou vlastně navrhovat a rozhodovat o části těch obecních zdrojů. Sobre el destino de una parte de los recursos municipales, del dinero. Těch obecních peněz. Aquí ejemplos de varias asambleas en un pueblo del sur de España, Alicante. Tady můžete vidět vlastně fotky z těch shromáždění z jedného malého města u Alicante. Interesante porque acudió gente que normalmente no va a estos sitios. Je to docela zajímavé, protože se zúčastnili i lidé, kteří normálně nechodí na takovéto shromáždění, na to místa.
Que es un presupuesto municipal? Co to je ten vlastně obecní rozpočet? Depende de cada país, pero básicamente... To záleží vlastně na každé té zemi, ale víceméně je to... En cualquier presupuesto, como en cualquier casa, hay ingresos y gastos. Ale v podstatě je to pořád to samé, jsou to příjmy a výdaje. En casi todos los presupuestos participativos del mundo... Vlastně ve všech rozpočtech po celém světě... La gente decide sobre los gastos. Vlastně lidé rozhodují o výdajích. Es decir, no hablan de los impuestos que deberían pagar. Samozřejmě, že nemluvím teďka o daních, které musí platit. Solo una experiencia en Alemania. To je jen vlastně v Německu. No sé cómo es el presupuesto en Chequia, pero simplemente el presupuesto, como veis, ingresos y gastos. Nevím, jak je to přesně v Česku, ale je to tak vlastně zjednodušené na příjmy a výdaje. Dentro de los gastos, ty výdaje zahrnují. La mayoría de experiencias españolas. Trata sobre inversiones. Ahora explico qué es inversiones. Tak vlastně tam jedna z těch nejdůležitějších výdajů jsou ty investice. Eso. Las inversiones son obras nuevas. Tak investicemi se vlastně míní nové nějaké nějaká nová díla. Por ejemplo, construir un jardín. Například třeba výstavba zahrady. O comprar una ambulancia. Nebo koupit sanitky. Es importante saber esto. Je to velmi důležité vědět. Porque la idea del presupuesto participativo. Protože vlastně ta základní idea toho participativního rozpočtu. Es que el ayuntamiento pone un dinero. Ta radnice v podstatě dá nějaké peníze. Para que la gente decida. Aby o nich lidé rozhodovali. Pero indica dónde puede elegir. Ale vlastně indikuje to, kde můžou rozhodnout. Por ejemplo, yo podría proponer que quiero 1 million euros o de dólares para mí. Třeba já se rozhodnu, že bych chtěl 1 milion sám pro sebe. Si la gente me lo da, fantástico. Jestli mi ho dáte, tak úžasné, super. Pero eso no es una inversión. Ale to není investice. Sería una subvención, no es posible. to by byl takový dar. Aunque me gustaría. I když by se mi to líbilo. No entiendo la gracia. No. Es un ejemplo de un billete de 600 euros. Tak, tady vidíte bankovku 600 eurovou. La idea es interesante. Imaginar el presupuesto de Brno. Tady si představte vlastně rozpočet Brna. En este caso un ayuntamiento de Alicante, de España. To je vlastně městský rozpočet de Alicante, o de pueblo de Alicante. Sí, un pueblo de Alicante. Nějaké malého města v Alicante. Yeah. Se divide por la población. Yo. Y esto es lo que le corresponde a cada habitante de ahí. Takže vlastně ten celý rozpočet vydělíme tím počtem těch obyvatel a 15.000 korun asi, ano? A vyšlo nám to vlastně na 15.000 korun. Para mí. Jo. Pero si me la dan a mí. Ale jestli ho dáte mně. ¿Qué pasa con el alumbrado? Con la luz de la calle, los jardines. Tak to se potom bude vlastně dít s tím městským osvětlením, s parky. Es necesario entender cómo está un presupuesto municipal. Je naprosto důležité pochopit vlastně, jak funguje ten městský rozpočet. Esto es el dinero que hay para cada ciudadano. Tohle je vlastně rozpočet, který dává každý občan. De ese dinero, 236 va para sueldo, salario de los trabajadores, para ellas. Jo, takže vlastně z tady téhleté částky jde 236 euro na vlastně platy těch zaměstnanců. En Europa el salario de los trabajadores no se puede tocar. V Evropě se v podstatě jsou ty platy těch zaměstnanců nedotknutelné.
Otra parte va para servicios y actividades. Tak vlastně ta další část jde na služby. Por ejemplo, ellas tienen su salario. Oni mají například svůj plat. Pero tienen que tener dinero para hacer cosas. Jo, a potřebují také vlastně peníze, aby mohli něco dělat. Tienen mucho dinero. Ne sami o sobě samozřejmě. ¿Tenéis mucho dinero? Máte hodně peněz. No. Nemají. Eso serían servicios y actividades. Jo, takže to jsou vlastně ty služby a ty aktivity. Vale. Por supuesto, como en cualquier casa, hay préstamos. Se pide dinero a los bancos. Tak je třeba poté také splácet vlastně půjčky těch banků. También subvenciones. Por ejemplo, este evento de hoy recibe apoyo de subvenciones. Takže třeba to jsou různé asociace, které například ta dnešní konference je podporována tady těmihletěmi asociacemi, jak můžete vidět na tom banneru. Y inversiones, dinero para hacer cosas nuevas, jardín. Potom také investice, které umožňují vlastně dělat nové věci nebo vytvářet nové věci. Comprar mesas, por ejemplo. Například si koupit stůl. Vale. En España, mayoría presupuestos participativos de aquí solo, inversiones. Vlastně z toho ve Španělsku toho rozpočtu na ten participativní rozpočet tato částka. Y en algunas experiencias en servicios. Tady také na služby. Eso es importante entender. Es importante entender esto. Je samozřejmě důležité pochopit tady tohle. Porque incluso ni los políticos. I když potom, co vlastně pochopíme ty politiky. Pueden decidir sobre todo el presupuesto municipal. Můžete vlastně rozhodovat o celé té částce, vlastně o celém tom. Celém tom městském rozpočtu. ¿Se entiende hasta ahora? Zatím chápete? Sí. Bueno. Pues no se ve. Como vemos, el presupuesto. Tak, jak můžeme vidět, nebo respektive jak spíš vidíte ve svých papírech. Se trata de que la gente participe. Takže tady jde o to vlastně, aby lidé se podíleli. Para decidir qué cosas le importan de la ciudad. Aby sdělili v podstatě to, jaké věci nebo jaké záležitosti v tom městě by se měly podporovat. Y se hace seguimiento, se sigue. Vlastně a následují. Las propuestas decididas para que se hagan. A následují také potom návrhy, které se schválí nebo na schválení. En España está da problemas en internet. Bueno. En España. Tak, zde to vidíte vlastně ve Španělsku, ty participativní rozpočty ve Španělsku, tu mapu. Es interesante, como comenté, empezamos básicamente año 2001. Tak tady začneme vlastně ten rozvoj v podstatě, nebo ten vývoj toho, jak ten participativní rozpočet měl vývoj ve Španělsku. Začneme rokem 2001. 2004, como veis. V roce 2004 se to ještě rozšířilo. 2007, 2010 fue cuando más experiencias había. Vlastně v roce 2007 to stoupalo, v roce 2010 bylo to opravdu velké číslo. Más de 50. Víc než 50 radnic nebo regionů se to podílelo. Hay que decir que experiencias diferentes. S různými zkušenostmi. Pero a partir del 2011 dos temas importantes, elecciones municipales. Tak vlastně po v roce 2010 byly komunální volby. Y crisis económica. A začala ekonomická krize. Con lo cual, a partir de 2012. Díky které, nebo bohužel, kvůli které.
od roku 2012. Quedan muy pocas experiencias de presupuestos participativos. Zostáva jen malý podíl těch participativních rozpočtů. Falla el PowerPoint. Chyba PowerPoint. Bueno, Tomás lo ha comentado, pero ¿en qué consiste el presupuesto participativo? Ventajas. Tak, co přináší participativní rozpočet, ty výhody? Transparencia y eficiencia en la gestión municipal. Je větší průhlednost a efektivitu v obecním vlastně řízení. Entre todos se debate sobre en qué gastar nuestros impuestos. Díky vlastně těm společným debatám, o kterých vlastně rozhodují o to, jak se utratí naše peníze. Mejorar la comunicación entre ayuntamiento. Další z výhod je zlepšení komunikace mezi městem a mezi občany. Y ciudadanía, colectivos y personal técnico. A dávání prostoru také například diskuzi s politiky, občany a s zaměstnanci radnice. Es un proceso abierto. Todo el mundo puede participar. Jedná se o otevřený proces, že všichni se v podstatě můžou toho zúčastnit. No solo votar cada cuatro años. Není to jenom o tom vlastně volit každé 4 roky. Aquí tenéis elecciones dentro de poco. Za chvíli nás čekají volby. En España hubo elecciones hace dos años. Ve Španělsku byly volby před 2 lety. El presidente del gobierno no cumple nada su programa electoral. Předseda vlády naprosto nesplňuje svůj svůj program. Pero hasta dentro de dos años no podemos hacer nada. Ale odteď vlastně během těch 2 let, které nás čekají, nemůžeme dělat naprosto nic. No. Se trata de un proceso autorregulado. La gente pone sus normas. Jedná se v podstatě o samoregulační proces, který míní se tím, že sami zúčastnění rozhodují o tom. Como en un juego lees las normas del juego. Když hrajete nějakou hru, tak také si musíte předtím přečíst pravidla. Se deciden entre todos. Musíte se rozhodnout mezi všemi. Y el presupuesto participativo? A ten participativní rozpočet. Sirve para una reflexión conjunta y solidaridad. Ten vlastně podporuje tu společnou reflexi a solidaritu. Se conoce las preocupaciones y demandas de otras personas. Protože v podstatě zjistíme také nějaké problémy, které mohou mít ostatní lidé a mohou se ty problémy řešit. Esto pasaré muy rápido, lo tenéis en las diapositivas. Teďka si to rychleji projedeme, tady. Es importante que participe todo el mundo. Je důležité, aby se zapojili v podstatě všichni. No solo la gente que siempre lo hace. Ne jenom ti, kteří se vždycky zapojují. Se abre un espacio de debate y participación y comunicación. Je to v podstatě esenciální vytvořit nějaký prostor k debatě a vzájemné komunikaci. Intensidad. Potom ta intenzita. No solo que te informe los políticos. Nejen vlastně, aby nás informovali politici. Que tú puedas hablar de lo que te importa. Ale můžete mluvit také o tom, co vás zajímá. Que puedas debatir con otras personas. Co můžete v podstatě, o čem můžete mluvit s těmi ostatními lidmi. Y algo muy importante. A to jedno z těch nejdůležitějších. Pedagogía política. Aprendes en el proceso. A vlastně je to takový politický politická vzdělanost, že naučíte se nebo naučíme se, co to znamená a v podstatě je to nějak celý ten proces. Algo fundamental. Něco. La influencia, que la gente cuando vaya a una reunión. Takže to součást toho vlivu je, že když přijdou ti lidé na to setkání. No sienta que pierde el tiempo. Aby to je to nejdůležitější, aby ti lidé necítili, že tam ztrácí čas. Que lo que decida se haga, sea obligatorio. Aby to, co vlastně se rozhodne, tak aby se to opravdu potom uskutečnilo, že je to závazné. No? Que tu tiempo sirva para algo. Že jste ten čas věnovali něčemu opravdovému. Y que el ayuntamiento cumpla con lo decidido. A vlastně, aby to rozhodnutí těch občanů to ovlivňovalo to, co dělá město. To fue una asamblea que hicimos con niños, un colegio. Tady na té fotce vidíme, kdy vlastně shromáždění s dětmi. Es interesante porque mucha gente piensa que los niños no están preparados para participar.
Je to velmi důležité, protože mnoho lidí si myslí, že děti ještě nejsou připraveni k tomu, aby děti se nějak podílely. Nuestra experiencia nos dice. Ale naše zkušenost mluví jinak. Que hacen propuestas con mucho sentido común, muy buenas. Že děti v podstatě říkají opravdu dobré a užitečné návrhy. Y aprenden rápido. A velmi rychle se učí. Condiciones para un presupuesto participativo. Tak zásady participativního rozpočtu. Participación universal. Una persona, un voto. Tak ta obecná spoluúčast, jeden občan má jeden hlas. Por ejemplo, si yo soy de una asociación. Jestli jsem třeba já z nějaké občanské společnosti, představme si, že jsem z nějaké občanské společnosti. Y somos 100 socios. A je nás tam 100. Yo no tengo 100 votos. Nemám 100 hlasů. Tendrían que venir los 100 socios a una asamblea. Musí vlastně přijít 100 lidí, aby to mohlo být 100 hlasů. Segundo condicionante. Potom je ten další vlastně zásada. Hay dinero escaso, poco dinero. Je tam bohužel málo peněz. Como en cualquier casa, hay un dinero limitado y hay que gestionarlo bien. Jako v podstatě v každém domě nebo v každé domácnosti musíme spravovat dobře své peníze. Por ejemplo, presupuestos participativos en España está entre un 1-10% del presupuesto total. Takže ve Španělsku se ty participativní rozpočty pohybují mezi 1-10% celého rozpočtu. Y por último, carácter vinculante. El ayuntamiento se compromete a asumir los resultados. Takže to nejdůležitější, ta závazný charakter, že město se zaváže k převzetí a převzetí těch vlastně následků, jo? Esto no lo voy a comentar, simplemente. Že tady tohle to nějak nebudeme probírat. ¿Cómo se empezaría un proceso de presupuestos participativos en una ciudad? To je vlastně počátek toho participativního rozpočtu v malém městě. Ve Španělsku. Por ejemplo, es buena idea empezar por unas jornadas como esta. Je vlastně dobrý nápad založit nějaké dny participativních rozpočtů, jako jsou třeba tady ty. Explicando qué son. Abychom si vysvětlili, co to je. Pero luego es muy importante. Ale poté je také velmi důležité. Que la gente de Brno. Aby Brňané. Pensaran cómo le gustaría que fuera aquí. Pensar a hacer presupuesto. Aby v podstatě mohli potom dělat ty návrhy. Para eso es bueno conocer otras experiencias. Proto je také dobré znát ostatní zkušenosti. Cuando la gente se reúne, když se sejdou lidi, elabora el autorreglamento, las normas del juego que antes hablábamos. Autorreglamento. Autorreglamento je takzvané jakože samoustanovení. Es decir, por ejemplo, samoregulace, pardon. Imaginad que en Breno tenemos, ¿cuánto era? 10 milionů. Sí. Tenemos un dinero. Jo, máme, představte si, že máme 10 milionů. El ayuntamiento. A radnice. Nuestras compañeras del ayuntamiento. A naše kolegyně z radnice. Y los políticos. A politikové. Nos dicen que tenemos. A nám řeknou, že máme. Un dinero. Těch 10 milionů. Para invertir en la ciudad. Abychom je investovali do města. ¿Cómo lo hacemos? Jak to uděláme? ¿Nos lo quedamos solo nosotros? Rozdělíme si to mezi sebe. ¿Cómo lo hacemos? Jak to uděláme? Dotaz. Hay que hacer unas normas. Je třeba udělat nějaké normy, nějaké regule. Consensuadas por todos y todas. Které musí schválit vlastně všichni a musí je také dodržovat. Lo importante del autorreglamento. Samoregulace je velmi důležitá. Que pone las normas del proceso. Že na té samoregulaci je důležité je to, že v podstatě že vytváří sami ti občané města. Y todos los años se cambia para mejorar.
a všechno se v podstatě mění, nebo mění je proto, aby se zlepšovali. Mami? ¿Cómo lo haríamos aquí? Jak bychom to udělali? ¿Cómo lo haríamos en nuestro pueblo? Jak jsme to udělali v tom našem městečku? Tenemos 400.000 euros. Máme 400 000 euro, což je asi 10 milionů korun. ¿Cómo podéis participar? Jak se můžete zapojit? Es muy sencillo. Acudes a una asamblea. Takže nejprve se dostavíte na, na to zhromáždění. Todo el mundo puede acudir a las asambleas. Všichni se mohou dostavit na, na to zhromáždění. Puedes proponer lo que quieras, propuestas. Můžete navrhnout, co chcete, co si přejete. Recuerda que hay un límite de dinero. Ale musíte brát na vědomí, že je tam nějaký, nějaký finanční limit. Y en las asambleas explicas a los demás tus propuestas. A na tom zhromáždění budete mít prostor k vlastně přednesení toho návrhu na veřejnosti. Por último, decides. A poté se rozhodnete. En las asambleas allí se elegían en cada asamblea 5 propuestas. Na každém to zhromáždění je limit vlastně 5 těch návrhů. Y 5 personas de la asamblea que representaban esa asamblea. Para defender las propuestas. 5 propuestas, 5 personas. Takže je tam 5 návrhů a vlastně 5 těch lidí, kteří o tom rozhodují. Finalmente había un órgano compuesto por 30 personas y 30 propuestas. Nakonec je v podstatě sestaven nějaký výbor participativního rozpočtu, orgán sestavený. Elegidas para toda la ciudad. Vlastně volený tím celým městem. Las demás propuestas. Ty ostatní návrhy. Imaginar que aquí se hacen 40 propuestas. Představte si, že třeba by se tady dělalo 40 těch návrhů. Solo 5 propuestas pasan a otra fase. Jen 5 vlastně jde do dalšího kola. Que podéis decidir vosotros. Ale o tom rozhodujete vy. Las demás la estudia el ayuntamiento. Ty vlastně ty další návrhy. Ale ty máte vlastně. Las demás otras propuestas. Ty další návrhy vlastně o těch o tím se bude zabývat radice. Las demás la deciden ellos. A ještě ty další vlastně o těch samých bude se budeme bavit i na tom zhromáždění. ¿Cómo hacemos asambleas allí? Jak fungují vlastně ty zhromáždění? Normalmente las experiencias de presupuestos participativos. Las experiencias de presupuestos participativos. Tak ta zkušenost s těma participativníma rozpočtama. Se divide en dos tipos de asambleas. Se vlastně dělí do dvou typů těch zhromáždění. Temáticas. Buď tematické. Por ejemplo, cultura, sanidad, educación. Buď kulturní, zdravotnictví. Deportes. Sportovní. Etcétera. Y otra por territorio, por barrios, por distritos. A potom taky vlastně podle území, že třeba městské části. Aquí la gente decidió solo temáticas, como veis. Tady jsou v podstatě jen ty tematické. Vale. Jak vidíme tam, je vám to, jo, třeba tady třeba vidíte nahoru o životním prostředí, infrastruktury, rozvoj, ekonomický rozvoj a zaměstnanost, nějaké společenské společenství, v podstatě dobro a podobně. Se entiende? Rozumíte? Si no entiende algo, te pregunte. Kdybyste něčemu nerozuměli, tak se prosím ptejte. También existe la posibilidad como el voto por correo en las elecciones. Také můžete vlastně svůj hlas posílat poštou. Si no puedes acudir a la asamblea? Jestli se nemůžete zúčastnit toho. La puedes enviar por email, teléfono, etc. Můžete v podstatě buď mailem anebo zavolat. Y sobre todo aquí propuesta de inversiones. A vlastně co lze vlastně navrhnout? Las propuestas tienen que ser legales. Musí být tak, že ty návrhy musí být legální. No vale pedir un millón de dólares para mí. Nemůžete si v podstatě navrhnout, že chcete 1 milion dolarů sami pro sebe.
que sean concretas. Musí být velmi konkrétní. Por ejemplo, no vale algo para los jóvenes de ocio. Ten charakter, konkrétní charakter, nemůžete třeba, není připustné říct něco, kde se zabaví mladí. Sino un centro de ocio para juventud. Musíte navrhnout třeba nějaké centrum pro mládež. Esto es en esta experiencia porque es inversión. To je vlastně z vlastní zkušenosti, protože to byla jedna z těch investic. Por ejemplo, en Sevilla, la ciudad española más importante de presupuestos participativos. Třeba například v Sevilla, což je nejvýznamnější město na participativní rozpočty v Španělsku. También hacen actividades. Také dělají různé vlastně, organizují různé ty aktivity. Por ejemplo, un taller de sevillanos. Například kurzy španělského tance sevillanas, to je takové. Andaluces. Bien. Una vez que se ha hecho las asambleas, Tak, když už v podstatě máte to shromáždění, es muy importante, je velmi důležité, que el grupo de ciudadanos que está trabajando en esto, že občané, kteří se na tom podílejí, porque no he comentado que el autorreglamento lo hacen los ciudadanos, že vlastně ta autoregulace, aby se na tom podílejí sami občané, y los ciudadanos, ciudadanas difunden el proyecto. Aby ho vlastně ten projekt, aby ti občané šířili dál. Participan de forma voluntaria. Ale je to samozřejmě dobrovolná činnost. Lo dinamiza. Dynamizují ho ten proces. Vale. Una vez las asambleas, después se evalúa. Potom se vlastně hodnotí. Por ejemplo, si la difusión y la información fue importante. Vlastně ta rozšíření a ta informovanost těch občanů je velmi důležitá. Por ejemplo. Například. Las elecciones que tenéis dentro de poco. Například ty volby, které nás za chvíli čekají. Imagino que he visto carteles por todas las ciudades. Všiml jsem si, že existuje vlastně nebo je vyvěšeno mnoho plakátů po celém městě. Habrá publicidad, televisión, radio. Také samozřejmě reklamy v televizi, v rádiu. Es decir, una campaña electoral. Je to vlastně politická kampaň. Esto es muy importante. Tohle je velmi důležité. Y más complicado. Ale je to obtížnější. Se le pide a la gente. Se pide a la gente que vayan a votar propuestas, no partidos políticos. Protože žádáme lidi, aby šli hlasovat o něčem a ne vlastně volit nějaké politické strany. Tienes que ir a una asamblea a hacer propuestas para mejorar la ciudad. Chceme, aby šli se zúčastnit nějakého shromáždění, kde můžou vlastně zlepšit svoje město. Y convencer a otras personas que tu propuesta es muy urgente. A také můžete přesvědčit vlastně ostatní, že ten návrh, co podáváte právě vy, je ten důležitější. Por ejemplo, para favorecer la participación, allí haríamos grupos pequeños, 5-6 personas. Takže vlastně pro každý ten návrh je třeba 5-6 lidí. Hay personas que da vergüenza hablar en público. Jsou lidé, kteří se stydí mluvit na veřejnosti nebo veřejně. O no están acostumbrados. A nebo na to nejsou zvyklí. Vale. Calendario. Simplemente el proceso dura un año, básicamente. Takže tenhle proces je v podstatě celoroční. Participantes. Tak, potom tady máme účastníky. Es interesante también. Je to také zajímavé. Pasa en España. Ve Španělsku. Cuando el ayuntamiento es más pequeño en población, participa más gente. Když je čím menší je to město, tak tím více lidí se účastní těch shromáždění. En ciudades grandes participa menos gente. V těch větších městech se účastní daleko méně lidí. Aquí en concreto, primer año, 600, población de 33.000 habitantes. 33.000. Habitantes. Sí, pero... 33.000. Sí, pero ellos participan. Okay. No, solo participaron 614 el primer año. Ajá, perdón. Takže vlastně v tom roce 2008 se zúčastnilo jen 614 lidí. Segundo año 206, bajo. Potom se to v roce 2009 se to snížilo na 206. Y el tercer año 1983. A v roce 2010 to bylo už 1983 lidí. Como veis, estas son las asambleas diferentes.
Jak vidíte, toto jsou různá shromáždění. Cada año se cambió también las asambleas. La gente decidió juntar asambleas. Takže každý rok v podstatě se rozhodovali jinak ti lidé, které navštíví ty. Por ejemplo, el último año hicimos dos asambleas en los colegios e institutos de secundaria. Takže v tom posledním roce jsme měli dvě shromáždění o vlastně základních a středních školách. Es muy fácil. La gente joven no viene a participar a nosotros. Ty sami děti z té základní a střední školy se na tom podíleli, takže oni tam přišli. Nosotros vamos a ellos. A oni potom a my potom přijdeme za nimi. Entonces, algunas asambleas de bienestar social es también interesante, depende de la asamblea. Takže tam vlastně jsou ta městská shromáždění. Por ejemplo, asambleas de bienestar social van más mujeres. Takže například o tom sociálním nějakém zázemí, tak tam se na shromáždění o sociálním zázemí se účastní více žen. La evaluación, como digo, es importante para saber cómo mejorar el proceso. Takže vlastně to sebehodnocení je velmi důležité pro to, nebo to hodnocení vůbec, abychom pochopili, jak funguje celý ten proces. Estas fotos tyto fotky son las 30 personas que deciden el dinero del ayuntamiento. Jsou lidé, kteří rozhodují o těch penězích, které se rozdělí ve městě. Elegida por todas las asambleas. Vlastně oni jsou voleny těmi dalšími shromážděními. Es interesante porque de esas 30 personas je to důležité, protože vlastně těch 30 lidí 5 son niños y niñas. Vlastně z těchto 30 lidí je 5 jsou malé děti. Y votar. A můžou také hlasovat. Decidían el dinero junto a los demás. Jo, takže oni se normálně se zúčastní a volí také. Podría ser un poco peligroso. Může to být trošku nebezpečné. Pero si se trabaja bien, propuestas muy interesantes. Nebo riskantní, ne nebezpečné, riskantní, ale když se pracuje dobře, tak i malé děti mohou mít dobré návrhy. Ahora vemos las propuestas. Tak tady se podívejme na konkrétní návrhy. Primer año. Takže ten první rok. Es un pueblo pequeño que no hay mucho ocio para la gente joven. Je to menší město, kde není moc příležitostí pro vyžití pro mladé. Se definió una casa de juventud y centro para preadolescentes. Vybudovalo se nové centrum pro mládež. Había solo 15.000 coronas. Měli jsme na to pouhých 15 000 korun. De 30 propuestas solo salió una. 15.000 coronas o euros. 15.000 coronas. 400.000 euros. Takže de 30 propuestas también solo una salió buena. Pero 400.000 euros. Sí. Takže se 400 000 euros. Se vybudoval tento dům a bylo tam více jak 30 návrhů. Segundo año. Tak v dalším roce. Tres propuestas. Máte tady první rozšíření Alzheimerova centra. Ampliar un centro al cine. Eliminar barreras arquitectónicas en las aceras en las calles. Potom odstranit vlastně bariéry ve veřejných budovách a na chodnících, aby to bylo bezbariérové. Y un equipo sonido para el centro del año anterior. Potom hudební vybavení. Hudební vybavení, hudební nástroje pro to centrum, které bylo vybudováno v tom předchozím roce. El último año. V tom posledním roce, v roce 2010. Salieron 5 propuestas. Se schválilo 5 návrhů. Básicamente la idea que quiero transmitir. Vlastně to je ten nápad, co vám tady chci předat. Es que cuando la gente participa. Že když lidé se chtějí podílet y debate, a debatují y valora las propuestas más importantes a dokážou ohodnotit nebo dokážou rozhodnout, který návrh je důležitý, hay mucho sentido común. Potom má to prostě společný smysl. Es decir, deciden sobre necesidades básicas de la población.
cosas, cuestiones sociales. Takže mohu rozhodnout v podstatě o velmi důležitých otázkách. Por ejemplo, en España. Například v Španělsku. En muchos ayuntamientos. Je mnoho radnic, magistrátů. Han sido dados a hacer grandes obras faraónicas. Které dělají takové velké projekty. Que después no se pueden mantener y son muy caros. Které se potom nemohou dodržet, protože jsou velmi drahé. Cuando la gente de la calle pide cosas concretas. Je proto lepší, když přímo ti občané žádají o konkrétní věci. Vale, para concluir. A nakonec. En tres años participaron 2.800 personas. Během tří let fungování participativního rozpočtu se zúčastnilo na 2.800 lidí. En una ciudad que la gente no participaba en casi nada. Předtím v podstatě se lidé nezúčastňovali na vůbec. Llegaron a decidir cómo votar. Přišli v podstatě na rozhodnutí o tom vlastně, nebo přišli si na to, jak mají volit. Con criterio de justicia distributiva, criterios sociales. Muselo to být vlastně v souladu, nebo přišli na to, že to musí být v souladu s nějakými právními kritérii, které jsou ustanoveny. La gente sabe mejor cómo funciona un ayuntamiento. Teď lidé vlastně ví lépe, jak funguje ta celá radnice. Los niños han participado. Děti se také zúčastnili těch zhromáždění. Es un proceso lento. Je to velmi pomalý proces. Pero la gente se pregunta por qué no pueden participar en más áreas del ayuntamiento. Je to sice velmi pomalý proces, ale lidé se ptají potom, proč nemohou rozhodovat o dalších vlastně výdajích té radnice. No solo inversiones. Nejen těch investic. Y piden que haya más dinero. A pořád vlastně chtějí více peněz, nebo chtějí rozhodovat o více peněz. Se mejora la comunicación entre asociaciones. Asociaciones no compiten, colaboran. Jde o to, aby v podstatě ty asociace nebo ty jednotlivé asociace nesoutěžily mezi sebou, ale aby spolupracovali. No, muchos políticos. Ne moc politiků. Y técnicos. A zaměstnanců radnice. No quieren que la gente participe. Chce, aby ti občané nějak se podíleli. Piensan que no están preparados. Myslí si, že ještě na to nejsou připraveni. Y prefieren seguir igual. Chtějí, aby to tak zůstalo, aby to zůstalo přestane. Y por supuesto, como aquí pasó, cuando cambió el gobierno, no continuó. Třeba například tady, když padla vláda, tak se v podstatě těch projektech nepokračovalo. La gente quería garantías. Lidé chtějí své záruky. Pero no todos los partidos políticos estaban por este proceso. Ale ne všechny politické strany jsou v podstatě schopné to vydržet. Algunas dudas y reflexiones finales. Nějaké další výzvy. ¿Cómo hacer que participe mucha gente en estas cosas? Eso es una. ¿Cómo hacer que participe mucha gente? Teď vlastně chtějí, aby se podílalo více těch lidí. Por ejemplo, había asociaciones de inmigrantes que no participaban. V podstatě chtěli jsme přijít na to, proč jsou některé sociální skupiny, které například imigranti, kteří se nepodíleli. ¿Estaría la población preparada para decidir impuestos? Byla to vlastně ta vládní nějaká složka připravena otevřít určitý obnos na proces participativního rozpočtu. También cómo conseguir que el personal técnico, los trabajadores del ayuntamiento se impliquen, colaboren. Je také velmi důležité, aby pracovníci radnice a ti zastupitelé v podstatě chtěli, aby ti občané se podíleli, spolupracovali. También cómo hacer que un grupo motor, gente del pueblo, voluntaria, siga trabajando. Je také velmi důležité, aby ti lidé, v podstatě ti, kteří se zúčastnili na tom zhromáždění a nějak to organizovali, tak aby v tom pokračovali. Lo llamamos apropiación del proceso. Lo sienta como suyo. Aby se vlastně cítili, že je to, nebo ne, aby se cítili, ale je to i jejich věc. La mayoría de estos procesos no son legales. Vlastně většina těchto procesů nejsou zavedeny v zákoně. Tampoco ilegales.
ale nejsou ani ilegální. Es necesario reglamento de participación ciudadana, es decir, que estén regulados. Je třeba zavést nějaké pravidla, jak to bude fungovat. Por ejemplo, en República Dominicana. Například v Dominikánské republice. Los presupuestos participativos están en la Constitución. Jsou zavedeny v zákoně ty participativní rozpočty. Son obligatorios por ley. Son obligatorios por ley, tienen que hacerlo. Jsou zavedeny v zákoně. Y por último, también muy importante. A nakonec to, co je opravdu velmi důležité. Hablábamos de que el presupuesto participativo es un porcentaje pequeño. Musíme brát na vědomí, že to procento toho participativního rozpočtu je opravdu malé. Desde España, que sufrimos una gran crisis económica. Vlastně od toho Španělska, která trpí velkou ekonomickou krizi. Algunos nos planteamos. Se vlastně vyvíjíme. Cómo vincular, combinar participación ciudadana con otros procesos de democracia económica. Musíme snažit v podstatě zavázat se, aby jsme pokračovali v této činnosti. Una economía alternativa a la actual. Je to vlastně nějaká alternativní demokracie, která funguje teď. Que no compita, sino que colabore. Que no compita, sino colabore. Je důležité, aby vlastně nesoutěžili mezi sebou, ale aby spolupracovali. Thank you, gracias.